Střední škola potravinářská v Praze dostala úkol, ke kterému se zavázala na 10. sjezdu KSČ. Plánem je vyrobit červené víno bez vinné révy pro masy pracujících. Soudruzi navažují sloučeniny dovezené z Moskvy. Na snímku komunista Petr Vacenovský se svazačkou Terezou Mádlovou, která je nositelem řádu práce. Jen tak dál, soudružko. Celá skupina pracovníků se musí plně soustředit na práci. Soudruh Schromný se soudruhem Jihovičem, který již rozdojil kozla. Plán první pětiletky se musí splnit na 120%. Nepotřebujeme pomoc kapitalistických zemí vedenou štvavou politikou USA. Soudruh Galbavý z Bratislavy se učí leninsky. Na snímku soudružka Silná, členka Husových závodů v Brně. Pracovníci v plném nasazení. Soudruh Vacenovský má výhrady. Říká, že by laboranti měli pracovat na 140%, tím překročí plán závazků. Komunista Vacenovský návrh prosadil a může pokračovat v práci. Na snímku hodinky vyrobené z ušlechtilého uranu. Svazačka Mádlová hlásí, tudy cesta nevede, soudruzi. Výroba není zábava, na kolektiv dohlíží soudružka Jana Boháčová. Soudružka Silná vylevá první pokus, těžké zklamání. Nyní musí zvolit jinou taktiku, sledujeme, jak si bude počínat. Zatím vše probíhá dle zadání. Soudružka Silná je skutečně silná. Velkostatkář Frígl zapomněl zadání a vyrábí pivo. Strana všem měří stejným metrem. Soudruh Zdráhal, který se přišel pochlubit svým výsledkem. Zdá se, že se dílo tuze nezdařilo. Komunista Vacenovský si myslí své. Soudruh Zdráhal něco míchá v baňce. Marně. Vítězný pokus soudružky Silné. Bormidová vůně nevadí. Vyrobila víno a tím splnila plán. Sovětský svaz do naší krásné země posílá kvalitní pracovníky. Děkujeme, bratři. Mír zdar! Hbité ženské ruce jsou nepostradatelné. Na snímku soudružka Paříková. Vítězná skupina soudružky Sandry Silné pozuje pro náš filmový týdeník. Uprostřed soudruh Todický, který si nasadil brýle, aby vypadal jako intelektuál. Po splnění všech úkolů a závazků je čas degustovat medovinu, kterou připravila svazačka Mádlová. Soudružce Silné začíná být horko. Soudruh Vacenovský má na medovinu jasný názor. Soudružka Silná si neustále něco píše, jen tak může pokračovat v rozvoji svých pokrokových myšlenek. Soudruh Mihovič čte závěrečná ustanovení sjezdu KSČ a připravuje se na další práci. Soudružky a soudruzi, ať je naše podskalská třída!